Richard Krajčo je znám jako frontman kapely Kryštof. V posledním roce se také proslavil spoluprací s Karlem Gottem. Podle našich informací má být dokonce ještě jedna jejich společná skladba. Richard toho prozradil ze svého soukromí mnohem víc, a to v rozhovoru s Petrou Řehořkovou z Petra Klinik. Z nebe visí šňůry a na nich letáky. Jaké procedury užíváš ty nejraději tady z Petra Klinik? Tady? Já nepoužívám vůbec žádné procedury, i když vlastně není to pravda, protože moje žena mě donutila, aby jsem chodil na obličejový lifting. Ano. Takže já No a proč nechodíš k nám? Jo, počkej, ty chodíš na masáž, na ruční. Já chodím na masáž, no. No a to my ti uděláme, ale profesionální, takový krásný, ale bezoperační. Já to nemám operační, já mám jenom, že si tam lehnu jako a ta paní mě hladí po obličeji. Takže to je paní, co hladí. Ona hladí. Hladilka. Bezhladná. A to je žena je teda úžasná, že ti hladilku takhle jako doporučí. Ano, dovolí, jo. Kary, doporučí a dovolí. Už se na vás těším. Takže to je jediné, co teda používám. Co ty a tvoje žena? Dobrý. Vypadáte dobrý, strašně spokojeně. Hrozně se k sobě hodíte, mám pocit. To bylo teďka vlastně legrační. My jsme teďka byli zavřeni ve studiu. Aha. Asi 3 dny s kapelou natáčeli jsme jeden další takový track. A ten text je takový, je samozřejmě poetický prostě, ale je jako o vášnivém vztahu muže a ženy a o tom, co prožijou. Jako o vás? Jednu taky noc. Si jako kozduta, no právě, to cítil, a, jo? A teďka já jsem to tam zpíval v tom studiu a ty kluci mě poslouchali a to. A teď jsme si ty verše v uvozovkách překládali do toho normálního jazyka, jsem jim říkal, jako o čem to je. Proslýchá se takový drb, se bojíš, viď? Že jsi složil písničku pro Karla Gotta. No. Nějakou, která teď má vyjít, je to tak? Jo, takhle, tohle myslíš. Myslím něco dobře? Slyšela jsem dobře? Nevím. Prozradíš nám něco? Neprozradím. Neprozradíš nic? Jsi ale úplně začal červenat pod těma fonsama. Fakt? Malinko. Tak jenom řekni, třeba máš dobrý zvědy, nebo máš špatný zvědy, nebo já o tom nic nevím. Řeknu to, že jestli nějaká taková písnička existuje, tak ji určitě uslyšíte, a jestli neexistuje, tak ji nikdy neuslyšíte. A my se na ní ale budeme strašně těšit. Fakt, jo? Na každou tvojí písničku. Protože co když se budete těšit marně? Ty prostě na co šáhneš a co složíš, tak to je teda opravdu ale něco nádherného. Můžeš mi říct, jak to děláš, jako jak to vůbec ty slova a to všechno, to, co ty tam zakomponuješ, to je neskutečný. Nevymyslí žádný psycholog to, co ty. Ten princip jakoby toho skládání se u mě nedá popsat. Já neumím noty. Mm-hmm. Já vlastně vezmu kytaru a čekám, až prostě to skrze mě nějak projde, a ve chvíli, kdy si říkám, že je to ono, tak to jenom zachytím jenom na diktafon a začne se mi to vlastně spojovat třeba právě s nějakým textem nebo s nějakou náladou. Přišel první verš, přišlo někdy se ví, co Bůh chystá a že se nedají stihnout všechna místa, což vlastně jako on vypráví té Charlotte. A tahle ta věta rozjela celý ten song. Jím se to zalíbilo, no. Takže se na písni potom pokračovalo a pochopili to tam všichni, o čem to je, ale možná, že vlastně ve výsledku to je vlastně síla té písně, no. Že je to samozřejmě loučení, ale zároveň tím pádem je to jako pravdivý příběh. Oni ho mohli zpívat a vlastně proto možná i ty emoce potom na ty lidi skrze tu písně takhle přecházely. To bylo mé vnitřní přání, aby než odejde, ještě zažil to, co zažíval v těch 70. 80. letech, kdy měl prostě na těch prvních příčkách všechny ty své songy, že jo, a ty lidi je milovali, no. Tak to vlastně zase udělalo radost mě, protože ve chvíli, kdy ta píseň vystřelila, tak on mi opravdu volal každý den, vždycky na večer, když se sečetly čísla na YouTube. Tak mi volal a říkal mi, hele Richarde, já jsem díky tobě jsem nejslavnější YouTuber. To je pravda. A to asi byla věc, kterou vůbec nepočítal. Je veřejným tajemstvím, že jsi prodělal koronavirus? Tak to je jako veřejné netajemství. Nicméně ano, my jsme prodělali koronavirus. Dcera tam vlastně měla jeden den, takové jako příznaky, ale samozřejmě se nějak nesnažíme hodnotit celou tu situaci, protože si myslím, jasně, že úplně všichni o tom ví úplný kulový.